Dobrý podvečer. Jsem tady ve studiu Beta Svobodného rádia, abychom si spolu popovídali o událostech minulého týdne. V první řadě já jsem minulý týden hovořil o možnosti zřízení účtu na Palmáre pro obhájce nebo právní zástupce Ivana Kratochvíla, který je stále vězněn v koluzní vazbě spolu s tím kaplanem vojenským pravoslavným knězem Hadravou. Já se obávám, ostatní byli propuštěni po propuštění, což neznamená, že nemůžou být obžalováni. Já se osobně domnívám, že policie, protože musí poslouchat Hamáčka, takže se bude snažit spolu se skorumpovanou soudní mocí z případu Ivana Kratochvíla udělat monster proces. A jímá mě z toho strach. Proto taky je v té koluzní vazbě. A jak jsme se dozvěděli, tak vždycky, když chtějí, já nevím, jestli jsem to neříkal, ale radši to řeknu ještě jednou, vždycky, když chtějí někoho opentlit, když chtějí, aby ho tam mohli držet v té koluzní vazbě, o tom musí rozhodnout soud. A oni mají takový fígl, že vždycky to dělají v pátek. A to je právě schválně dělané, protože do toho pátku mají připraveného soudce, který tu koluzní vazbu uvalí. Tito lidé, kteří do ty koluzní vazby spadnou, tak nemají šanci se do soudního procesu dostat pryč z té vazby, protože ta nemá časové omezení. Jestli jste dobře poslouchali můj poslední pořad s Tomášem Vandasem z dělnické strany, předsedou dělnické strany, tak v jejich případě jejich členové byli v koluzní vazbě bez soudu rok. Potom je propustili. Samozřejmě mají nárok bez soudu. Mají nárok na nějaké odškodné ze státu, teda znamená, že jsou drženi tito lidé ve vězení a pak jim stát je odškodní, a to z našich peněz, z našich daní. Takže v podstatě my všichni potom se podílíme na tom, že nějaké složky, orgány činné v trestném řízení, soudy jsou neschopné a zároveň chtějí zlomit ty lidi, kteří jsou jim nepohodlní. A tady takhle to vypadá s Ivanem Kratochvílem. My jsme zvažovali, já jsem zjišťoval, podmínky pro vytvoření účtu na pomoc na Palmáre pro právníky Ivana Kratochvíla, a je to velmi složité a administrativně je to obtížné a na to my nemáme čas. To byl jeden důvod, proč jsme tento účet nezaložili, a druhým bylo to, přesně to, co nám volal jeden z posluchačů, proč chceme zakládat účet, když už Aliance národních sil, jejímž místopředsedou Ivan Kratochvíl byl, účet má. Já jsem hledal tento účet na všech dostupných stránkách Aliance národních sil. Nenašel. Pak jsem se dozvěděl, že Aliance národních sil, aby se na její účet nenapichovali trolové, tak ho má nějakým způsobem zabezpečený jenom pro své příznivce a pro své členy, nebo já nevím, ne pro veřejnost. Takže jsem se ten účet nemohl dozvědět. Nicméně jsem pátral a číslo toho účtu vám potom řeknu, ale je to v podstatě s takovým problémem, o kterém budu hovořit. Namísto toho, abychom pro Ivana Kratochvíla, samozřejmě jsme ho nehodili přes palubu, tak abychom mu nějakým způsobem pomohli, tak jsme rozjeli akci, poměrně náročnou akci, abychom mu zajistili opravdu renomovaného právníka. Využili jsme všech našich kontaktů a já touto cestou musím poděkovat Josefu Skálovi, protože to byl právě Josef Skála, který mě nakontaktoval na právníka a bývalého soudce Jiřího Vyvadila.
To jméno je vám jistě známé, on se angažuje i na Facebooku. Takže já jsem s panem doktorem Vyvadilem hovořil. On souhlasil s tím, že bude zastupovat Ivana Kratochvíla. A ještě mi připomněl, že to dělá spíš z vlastenectví a s pomocí vlastenci, protože on má jako renomovaný právník svých případů velice dobře. Dneska jsem s ním hovořil zrovna, když jel po dálnici z Brna, kde měl nějaké řízení právě. Takže mám další kontakt na člověka, nebudu to jmenovat, který má možnost dopisem dostat Ivanovi Kratochvílovi do této vazby informaci, že musí, a to je ze zákona, udělit právníku Jiřímu Vyvadilovi plnou moc k zastupování. Jakmile tato plná moc bude podepsána Ivanem Kratochvílem, bude muset být doručena tomu právníkovi a on potom má právo navštěvovat toho obviněného. Takže já jsem se s panem doktorem Vyvadilem nebavil o Palmáre, ale mám informace o tom, že až tak vysoké by nemělo být. Nicméně je to dobrá zpráva. Dnes byl předán a domluveno je, že se lidé, kteří se snaží Ivanovi pomoci a kteří mají tu cestičku, takže se s panem doktorem spojí, domluví a mohlo by to během tohoto týdne být vyřízeno, to znamená, že by Ivan Kratochvíl mohl splnomocnit pana doktora Jiřího Vyvadila k zastupování. Já se domnívám, že tato dobrá zpráva je zásluhou právě Svobodného rádia a našich dobrých kontaktů, protože my všichni, které jsem oslovil, vyšli velice, ale velice vstříc. Musím taky poděkovat Janu Skalickému, který nabídl své služby dalšímu z lidí, kteří byli vězněni, už jsou propuštěni, a to námořnímu kapitánu Vladimíru Štádlerovi. Takže děkuji i panu Skalickému za nabídku bezplatné, prosím, on mi to zdůrazňoval, bezplatné pomoci v případě Vladimíra Štádlera, námořního kapitána a také našeho známého přítele a hosta. Takže toto jsme všechno během toho týdne udělali. Můžu vám říct, že jsem na tom dost času strávil po těch telefonech, nicméně se nám to podařilo. A teď pro vás, prosím vás, připravte si tužku a papír, protože vám nadiktují číslo účtu, který založila Aliance národních sil. Ale Aliance národních sil tento účet nezaložila na obhajobu Ivana Kratochvíla, založila ho již dříve a tento účet byl určen pro Palmáre právníkům, kteří by zastupovali nespravedlivě politicky stíhané lidi tímto státem. Protože není pravda, že by u nás někdy v historii nebyly politické procesy. Politické procesy jsou ve všech státech, ve všech staletích, ve všech režimech. Proces, následný proces s Ivanem Kratochvílem bude stejným politickým procesem, jako byl proces s Tomášem Vandasem, jako byl proces s Davidem Rátem, jako byl proces s dalšími lidmi, kteří nesouhlasili s tím, co se tady u nás děje. Takže u tohoto účtu, který je založen na obranu těchto lidí, a to znamená i Ivana Kratochvíla, tak musíte zaprvé teda, tento účet je velmi specifický v tom, že za prvé ho nikde není možno dohledat a za druhé má normu stejně jako politické strany.
To znamená, že nad dar, a teď prosím pozorně poslouchejte, nad 1000 korun je nutné uzavřít s provozovatelem účtu, tedy s ANS, darovací smlouvu. A protože jsem se nedostal nikde na žádnou adresu, kde by se ta darovací smlouva mohla podepisovat, možná budete mít větší štěstí, tak tady je uvedeno, že pro částky nad 1000 korun je nutné uzavřít darovací smlouvu. Dále do zprávy pro příjemce uvést do 1000 korun, kde není potřeba uzavřená tato smlouva, dar pomlčka obhajoba, aby věděli, na co to je. Takže to je všechno, co o tom účtu vím. Znova opakuji, já jsem se celý týden se snažil nějakým způsobem dostat na aktuální stránky ANS, ale vždycky jsem se tam dostal na stránky strašně staré, které vůbec nic neřešily. Když jsem si tam dal kontakty vedení, tak já vím od Ivana, že je místopředsedou a nikde to tam uvedeno nebylo. Byli tam uvedeni lidé z počátku Aliance, tedy Karel Janko a Zbyněk Štěpán, ty zakládali Alianci národních sil. A to já byl u toho. Tedy ne jako, že bych ji zakládal, ale spíš si mě pozvali jako člověka, který by jim trochu mohl něco poradit. Takže ještě jednou, vy, kteří chcete přispět na Palmáre pro obhájce, protože jsem přesvědčen, že nebude jediný, pan doktor Vyvadil, tak je to číslo účtu. Já ho potom zopakuji na konec našeho pořadu, té první hodiny, ještě jednou pro ty, kteří by neměli po ruce papír a tušku. Číslo účtu je 23 01 25 48 98 lomeno 2010. Ještě jednou opakuji a budu na závěr první hodiny znova opakovat to číslo pro ty, kteří teď momentálně nemají po ruce tušku a papír a chtěli by přispět na obhajovu Ivana Kratochvíla. Ještě jednou účet ANS 23 01 25 48 98 lomeno 2010. Do zprávy pro příjemce prosím uvést dar obhajoba. A ještě jednou opakuji, je tady uvedeno, pro částky nad 1000 korun českých je nutné uzavřít darovací smlouvu. Tak to bylo asi vše, co jsem chtěl říci o tomto problému, tedy o problému Ivana Kratochvíla. A mohu vám říct, že na něj hodně myslíme, protože to byl náš kamarád, nebo je náš kamarád a vždycky bude. A mám informace o tom, že se ta zkorumpovaná soudní moc bude snažit z toho udělat monster proces. Takže dobrý právník je velmi, velmi potřebný. No a jenom jedna velmi důležitá věc. Proč padla volba na pana doktora Vyvadila? Pan doktor Vyvadil byl dlouholetý soudce. To znamená, že on zná veškeré fígle soudní od těch předsedů soudců, od těch soudců a ví, jak jim čelit. Myslím si, že pokud Ivan Kratochvíl, a já jsem přesvědčen, že s ním bude souhlasit, splnomocní pana doktora Jiřího Vyvadila na obhajobu, takže to bude to nejlepší, co jsme mu mohli udělat. Toto je náš vklad Svobodného rádia na obranu Ivana Kratochvíla. Dále mám tady ještě další věci, které jsem s vámi chtěl probrat. Dostal se mi do ruky nějaká korespondence z korespondence a tak si představte, vážení přátelé, že sluníčkáři, pan pornoherec Janda, paní Romancevová a další takovýhle Kundra a tyhle ty, tak ty o nás roznašujou, že jsme placení Putinem.
přímo Putinem říkají, nebo Ruskem někdy taky. Já jsem se potom dozvěděl, že jsme placeni nejen Putinem, ale jsme placeni i SPD. A teď jsem se dozvěděl, že pan Žarko, Stevie Raptor, Jovanovič, o nás prohlašuje, že my jsme placeni nejen od Putina a nejen od SPD, ale my jsme placeni i od Tomáše Vandase a dělnické strany. Jak na tuhle tu kravinu tenhle ten člověk mohl přijít, já nechápu. Ale co z toho vyplývá? Vyplývá z toho naprostá nenávist. My se o TV Raptor vůbec nezmiňujeme, protože nás nezajímá. Od té doby, co tam propaguje hnutí neovlivní, kde jsou sluníčkářští novináři, což neovlivní, to je sluníčkářský až do nebe sluníčkářský web a skupina, a on je tam propaguje, tak se s ním vůbec o něm nebavíme a nemluvím o něm tady. Vím o tom, že nás ještě ze začátku, okamžitě ze začátku nás velmi cenzuroval, už jsem o tom tady hovořil. On když přenášel, nebo respektive on tam nebýval, protože tam měl na to lidi, tak Roberta Žáka a Honzu, ježíš, teď mi padlo jméno, tak ti natáčeli všechno. A pan Jovanovič to cenzuroval. On, který se hlásí k vlastenectví, byť není rodilým Čechem, je to Srb, tak cenzuruje. To znamená, že on tam nedával, a to bylo v době, kdy my jsme ho podporovali, kdy my jsme tady propagovali jeho práci. Konec konců s klukama, kameramanama jsme byli kamarádi a jsme kamarádi. Tak on automaticky ze všech akcí, kde Svobodné rádio vystupovalo a kde jsem hovořil já, tak to vystřihoval. Nikdy jsem se tam neobjevil. Mně to bylo jedno. Jenom to ukazuje o tom, co je to za člověka. Takže jenom jsem vám chtěl říci, abyste si uvědomili, že jsme placeni taky od Tomáše Vandase. A až tady teď v květnu bude Tomáš Vandas, tak se ho taky na to budu ptát. Sakra, když on, pan Jovanovič, ví, že nás platí dělnická strana, tak aby mi Tomáš Vandas, předseda dělnické strany, odpověděl na dvě otázky. Za prvé, kde na tom účtu našem jsou peníze od Tomáše Vandase a dělnické strany, že jsme je tam neobjevili, a kde na to vzali. Pana Putina se zeptat nemohu, na ruskou stranu, protože se na ně nedostanu, na ruskou stranu napojení nemám a od Okamury jsme dostali za celou tu dobu, prosím, příspěvek jeden, který jsme uvedli. A bylo to hned z počátku. Jinak jsme můžeme vysílat pouze a díky vám, našim posluchačům. A protože máme dneska 3. května, takže já vám chci všem poděkovat, kteří jste nám v dubnu přispěli na provoz našeho rádia. Já už jsem to tady říkal několikrát, já to lesbou opakuju. Provoz Svobodného rádia stojí 50 tisíc, přibližně 50 tisíc měsíčně. Ono to je něco už přes, protože se zdražují nám ty licence a tyhle ty věci. Pokud bychom je v podstatě, nám na účet došli od vás, a znovu ještě jednou děkuji, nám došli na poslední chvíli. Já vám musím říct, jak to je. My máme vytvořenou malou rezervu pro případ, kdyby některý měsíc se od vás nevybralo ten, nebo byste nám neposlali ten potřebný obnos, tedy těch 50 tisíc, tak abychom to mohli eventuálně překrýt. Protože ty peníze musíme zaplatit, ať je máme nebo nemáme. Zkrátka se musí platit. Uvedu příklad. Máme těch streamů máme 7. Je to, a teď, když se koukám na tady ty grafy, tak se vás dívá, všichni se dívá, teda díváte se na všech 7 těch streamů, které běží. Je to proto,
že když se jeden stream přehltí, pak padá. Takže se můžete, tam jsou na našich stránkách návody, můžete jít na jiné streamy, na ty rezervní, kde tolik lidí není a ten stream by měl být nepřetížen. Jenomže ty streamy se musí platit. A pokud bychom je měli odsud České republiky, tak by byly velice dobře napadnutelné, že by nám ty hekři je mohli totálně ničit, což se nám jeden čas, jestli si pamatujete, stávalo. To mi tady lítaly ty výpadky, to bylo každou chvilku. Takže máme ty streamy cizí, ze zahraničí. A ty se musí platit. A oni, ty provozovatelé těch streamů, vás neupozorní. Helejte, dejte si pozor, platí se to každý měsíc. A platí se to v dolarech. Vám neřeknou, prosím vás, příští týden toho a toho konce měsíce vám dojdou zaplacené peníze, tak si to laskavě dejte do pořádku, uhraďte nám ty peníze na účty. Ne, to oni neřeknou, upozornění. Zkrátka, do určitého dne to je zaplacené a když se náhodou na to zapomene, protože to neupozorňují, tak to jednoduše vypnou. Zkrátka, ten stream nejede. Teď se nám to stalo nedávno, že najednou to přestalo hrát na jednom streamu. No a Martin Dukát zjistil, že skončilo to placení. Takže to se muselo okamžitě zaplatit. A znova opakuji, těch streamů máme 7. A další stream, který se taky musí platit, to je stream, na který nevysíláme, ale automaticky nahráváme všechny pořady na něj. To znamená, že to, co se hovoří, to, co se vysílá při premiérách, živých pořadech, ať už ze studia Beta, nebo ze studia Kladno, nebo ze studia Berlín, Itálie, ze studia Kalich, všechny tyto pořady, premiéry, se automaticky nahrávají na další stream, který se potom archivuje. Takže my máme všechno nahrané. A to se taky musí platit. A to už nehovořím o tom, že se musí každý měsíc na každý ten stream platit ochrana, protože ty hackři vymýšlejí neustále nový a nový obcházení těch ochranných opatření a ty provozovatele musí opětově nově a nově dávat další a další ochranné prvky. A to samozřejmě taky něco stojí. A nejenom to, ale jsou tam i další poplatky nutné. Licenci musíte platit. Musí se platit za provoz, za muziku. Zkrátka a dobře, pokud máme to opravdu od toho roku 2015, ty poplatky zrostly už asi o 20%. Takže pokud bychom je nedostali, tak to musíme vydotovat. A jak jsem říkal, na ten měsíc, maximálně na 2 měsíce máme vytvořenou rezervu, kdyby nám vy, naši posluchači, neposlali tolik peněz, kolik potřebujeme, tak abychom mohli vysílat. Pokud by to bylo trvalejší, to znamená, pokud bychom trvale nevybírali tolik peněz, kolik potřebujeme na vysílání, no tak bychom to, říkám, 2 měsíce vydotovali z té rezervy, ale v žádném případě to jako důchodci, kteří to děláme v podstatě z altruismu, tak bychom už to utáhnout nedokázali. Takže to jenom na informaci. A nejvíc mě pobavil jeden náš, on to asi není posluchač, nevím, zkrátka, jeden člověk mi napsal maila: prosím vás, co vás na tom rádiu stojí, když jste říkal, že na YouTube nestojí to nic? No samozřejmě, YouTube si každý udělá ten zájemce kanál a pak platí jenom doménu. To je několik stovek. U nás to je složitější. U nás se musí platit všechno a průběžně, protože jinak bychom vysílat nemohli. Tak tohle to bylo. Tato věc, která mě pobavila od pana
posluchače a od pana Raptora, že jsme placení Tomáše. Já jsem ještě Tomášovi dneska neměl čas zavolat Vandasovi, ale zeptám se ho. Nechám si to asi až na teďka pět nový pořad a zeptám se ho tedy, kam ty peníze, když nás platí, kam ty peníze chodí a kde na to berou. Jsou to takové nesmysly, že to až není hezké. Tak a teďka mám vážení prosbu na vás, na všechny. Mám informaci o tom, že jsou případy, kdy po očkování, většinou po druhém očkování Pfizer-BioNTech, se vyskytují problémy s očima. Ne, že by člověk špatně viděl, ale začnou pálit oči v koutkách, ráno jsou zalepené, jsou bolestivé, je to, prosím vás, a jsou takové případy už, a já bych potřeboval vědět, nebo bych rád se dozvěděl od vás, našich posluchačů, jestli někdo z vás, kteří jste byli dvakrát očkovaný Pfizerem, nemá podobné problémy s očima, že to pálí, zalepené ráno oči jsou, stěhuje se do koutku, jako, není to zánět spojivek, není to nic jiného, je to, prosím vás, ekzém. Podle očních lékařů to je ekzém, který může vyvolávat rapidně snížená imunita po očkování toho tím Pfizerem. Takže bych moc poprosil mě o to jeden lékař, který se tím zabývá o pomoc, tak, protože je přesvědčen, že to není ojedinělý případ, tak všichni, kdo máte tyhle problémy s pálením očí, takový ty ospalky, to úplně, že se zalepí ty oči, je to ekzém víček, se tomu říká. Ekzém očních víček. Je to způsobeno, znova to opakuji, sníženou imunitou po očkování Pfizerem. Napište mi to do mailu, já mu to předám, protože on si dělá statistiku, je to oční lékař, statistiku, jestli je to ojedinělé, nebo jestli je to rozšířené více. Protože nás poslouchá hrozně moc lidí, tak by těch případů, těch, kteří jsou očkovaní tím Pfizerem, tak by mohlo být víc a já vás prosím, abyste mi to napsali, jestli máte tyhle problémy. A pokud je máte, tak běžte k očnímu lékaři, protože na to existují léky. Jestli mastičky nebo nějaký prášky, nevím. Zkrátka vím, že na to existují léky, že se to léčí. Je to nepříjemné, tak já jsem měl jednou v životě zánět spojivek. Je to podobného něco, ale není to zánět spojivek. Znova opakuju, je to ekzém víček, očních víček. Tak to jsem chtěl ještě říci. A ještě jednu věc, pozvání. Prosím vás, 5., to znamená za dva dny ve středu, od 12 hodin by měla česká odnož nočních vlků, motorkářů, být na Olčanech a uctít památku padlých při pražském povstání a zároveň si toto povstání připomenout. Je to proto, že různí exotové řeporíci tvrdí, že v podstatě nám pražské povstání vyhráli Vlasovci. Je to samozřejmě kec. Vlasovci bojovali, ano, bojovali, aby si vybojovali svobodu a volný průchod do amerického zajetí, tak bojovali celkem 21 hodin v celém pražském povstání. Je to přesně zdokumentované 21 hodin. Takže 5. od 12. je to tam delší, je setkání těch českých motorkářů noční vlci, protože ruští noční vlci se sem nedostanou, protože jsou zavřeny hranice kvůli tomu covidu. A další věc, 9. května pořádají velmi slušní lidé kolem Lenky Procházkové
pořádají 9. května na Václaváku koně takové setkání se všemi, kdo chtějí uctít osvobození naší republiky od německých fašistů, záměrně říkám německých nacistů a fašistů. Nevím, kdo to pořádá, ale vím, že to psala Lenka Procházková, která by tam měla mít referát a měla by tam být. Věřím, že tam bude spousta dalších lidí, kteří tady u nás vystupují. Takže vy, kteří 9. května budete chtít se podívat, tak na Václaváku u koně. To byly dvě informace, které jsem chtěl říct. Tak, teď se podíváme a teď už je právě místo pro vás. Vidíte, už předtím, když jsem hovořil, tak někdo volal, takže teď bych poprosil, beru, zapínám telefon, tak, a teď už byste byl slyšet v rádiu ten, kdo volal, nebo ta, kdo volala. A dáme se tedy do vyřizování vašich připomínek. Tak SMS-ka mi zatím žádná nepřišla, telefon zatím tady žádný není, tak se podívám, co mi tady posíláte na maily. Tak tady jsem dostal informaci o tom, že Biska vytváří falešné stopy o pohybu těch ruských důstojníků. A ono se mi to vůbec neotevřelo. To je zajímavé, že to skončilo. Tak vám řeknu ještě, a tady někdo volá. Tak dobré odpoledne nebo dobrý podvečer. Dobrý podvečer, pane Kapale, tady Magda z Prahy. To jsem byla já, která jsem volala. Aha. Já jsem volala zrovna ve chvíli, kdy jste vlastně vysvětloval, na co všechno musíte dávat ty peníze. A mě to docela už naštvalo, s prominutím, protože vy děláte toho tolik, když kolik času vy tomu věnujete všemu. Tak i kdyby to šlo pro vás, tak je to přece to nejmenší, co vám můžeme poslat. Já jsem pravidelný, že já vám to říkám. Já vím, děkujeme moc. Já pravidelně přispívám. Teďkom přemýšlím, že to ještě zvednu, protože jako mě to je úplně jedno, jako kolik co stojí. Prostě já to přispívám pro vás. Pro vás. Děkujeme moc. A nechápu lidi, kteří se pozastavují jako nad tím a na co to dáváte. Říkám, i kdyby to bylo jenom pro vás. No, tak. Dobré. Ono to není, my to pro ty peníze neděláme. Vy si to zasloužíte, pane Kapale. Vy si to zasloužíte. I paní Sonička, i Martin. Víte, paní Magdo, my jsme skromní. My máme 3 důchody. A když máte 3 důchody ve vlastním domě, a to je pravda, tak ono se to snad načítá a v podstatě tak, že my jsme spokojení a nikdy jsme nebyli hamtaví na peníze, takže my to opravdu dáváme. Ale druhá věc, my musíme platit některé naše spolupracovníky. No, jo? Třeba, ano. Vemte si, že musíme platit webmajstry, tu firmu, která, a to je paradox, není česká, která nám spravuje ty stránky. Například, když nám hekři nabourali, paní Magdo, ten archív, tak nám to ta zahraniční firma týden na to pracovala. Týden, než to dali dohromady. A samozřejmě to stojí peníze. Samozřejmě. Takže ano. Takhle všechno tohleto, to lidi netuší, že se to musí, licence stojí něco, no, ale víte, já to říkám od roku 2015, 6 let. Ale marně. Protože pořád se nachází lidé, kteří přemýšlí o tom, jestli náhodou si nežijete nad poměry, no, je to... Žijeme si nad poměry, protože si žijeme ve svém a nemáme v podstatě tím, že jsme 3, tak nemáme nějaké starosti, co se týče, abychom se nenajedli a takovýhle věci. Pane Kapale, a víte, jak se ty lidi trápí, který závidí? Já nikdy nikomu jsem nic nezáviděla, nikomu nezávidím, každému přeji.
A ty lidi, kteří závidí, oni se strašně musí užírat. Paní Magdo, a víte, že já v životě taky závidím a záviděl? A víte, komu co? Když no, byl někdo, kdo věděl mnohem a mnohem víc než já, tak já jsem říkal, sakra, jak to dělá ten člověk, že toho víc? Takže jsem mu v dobrém jako záviděl, protože já jsem zvídavej, no tak jsem šel a taky jsem to, tak těm lidem jsem záviděl, kteří mají opravdu někteří ty lidé mají znalosti, takovej Honza Skalický, to je chodící encyklopedie, on si pamatuje ty zákony, všechno, já ne a já mu to pamatovák a takovýhle závidím. Tak to ano, ale jinak, kdybych někomu záviděl lepší auto nebo větší peníze, nebo ty peníze nikdy v životě nešlo. Ale když si, pane kapele, vemte, že zase vy umíte něco jiného. Vy máte nádherný přednes, no já poslouchám babičku, to je úžasný. Jo. Teďkom, jaký vám, vy máte znalosti, co se týče dějin, no já, i když jsem, mám gimpl, jo, takže já si tohle to vůbec nepamatuju. Jo, tak jsou, zase jsem dobrá na něco jiného, no, takže každý jsme dobrý na něco. Ale já to myslel v dobrým, říkám, jako víte. Jo, já vždycky říkám, že každá práce je užitečná, když se dělá s láskou. Každá práce, od uklízečky až po doktora, já s žádným člověkem neopovrhuju. Já se bavím úplně stejně s uklízečkou a úplně se bavím stejně s ředitelem, s hejtmanem. Ano, já taky. A nad předníkem se neponižuju, nad nikým se nepovyšu. Já, když jsem tady měli v loni v letě řemesníky ano. na baráku, tak já jsem na ně koukal a já jsem říkal, chlapi, jak vy to dokážete, jo? To byli řemesníci na fasádnici, ale oni to tak uměli. Ano. Takže jsem si jich taky strašně vážil, protože já bych to neuměl. Ano, ano. Nemůžeme umět všechno. Přesně tak. Já mám spolužáka z gymplu, který vystudoval matfiz, jadernou fyziku. No. No, ale on si zase neumí ani prořezat stromy. No tak ale, jo, tak zase, tak si někoho najme a ano, který ano. mu to pořeže. Byl můj táta. Nemůžeme všichni umět všechno. Všechno, ano. Můj táta to uměl dvě vysoké školy, byl veliký odborník, všechno. Ano. Ale když jsem byl malej, tak maminka přinesla nějaký starší obraz, od někoho dostala a chtěla to tam přiklepnout na zeď, tu ksobičku. Ano. A první, co řekla, když to přinesla, říká, to zas bude problém. Ano. A byl. Ano. A byl. Ano. No, bohužel, no, ale všichni nemůžeme vidět všechno. Přesně tak. A více to zjišťuju, že čím víc vím, tím víc vím, že nic nevím. Tak, samozřejmě tak. To už je známý řečení. Vy to budete vědět, Platon. Kdo to řek. On to říká Sokrates. Sokrates? Sokrates. No vidíte to. Já si pamatuju, ale nevím, že to řekl Sokrates. Já měl známého, bohužel už umřel, byl to lékař. Ano. A když jsem se s ním bavil, tak on vždycky říkal, ty seš moc zvědavej, všechno by si chtěl vědět. Uvědom si jednu věc, čím méně toho člověk ví, tím je šťastnější. No to je pravda. To je pravda. Je to tak. Je to tak. Pane kapale, chci se zeptat. Vy jste neřekl, kdy bude to setkání, v kolik hodin na tom Václaváku, jak tam bude Lenka Procházková. Vy jste řekl 9. a neřekl čas. Já to totiž nevím. Jo, nevíte to. Já to totiž nevím, ono mi to ještě nepřišlo, já jsem to jenom zaslech, někde jsem to četl, takže já to zjistím a některém pořadu to ještě řeknu. No. No. Je to 9. ale mám dojem, že to je od 10 hodin. Jo. Ale říkám, je to jenom můj dojem. Ale já to zjistím, já Lence zavolám a zjistím to a pak to řeknu třeba zítra, až se budeme bavit s panem Martinem Kolerem, tak to řeknu. Jo, zítra vlastně bude Martin Kolér, no to už se těším. A ještě jsem se chtěla zeptat, jak to vypadá se srazem? Zatím jsou zavřené hospody a dokud jsou zavřené hospody, no tak se nemůže nic konat. Jasně. Jakmile je otevřou, my to hlídáme, jakmile je otevřou, tak okamžitě budu zajišťovat zase velkou dobrou, ale nemá to cenu. Já jsem se tam stavoval
A zaprvé paní vedoucí tam nebyla, protože jenom vaří kuchaři a dávají to přes okýnko. A za druhý to nemá ani smysl, protože oni nevědí, kdy otevřou, my nevíme, kdy otevřou, takže to je ještě předčasné. Ale počítáme s tím, jakmile nám pan Arenberger dovolí otevřít hospody, tak okamžitě tam naběhneme a objednáme tam tu hospodu zase. A budeme muset být očkovaní? No to já právě nevím. To já právě nevím. Já jenom pokud to, jestli to budou vyžadovat, no to je strašný, tak tam nepůjdu, protože já se očkovat nenechám. No já taky ne, já taky ne. Já si tomu bráním, jestli si pamatujete, jak jsem říkala o dceři, že chodí teda pravidelně teď na testy. Ano. No žádnýho covida nemá. Já jsem to taky nechytla. Prostě záleží na imunitě, já si nemůžu pomoct. Šťastná to žena. No, no. Takže ještě jsme to neměli, ale říkám prostě, já si nenechám do sebe cpat nějaký. Já taky ne. Plístvo. Já jsem přežil špatný covid. Přežil bych i ten, a navíc všichni, já jsem neměl tehdy hned z začátku ten izoprinosin, nebo neosin, to je stejný. A všichni naši posluchači, kromě jednoho, jeden jediný říká, že mu to nepomohlo, ale všichni ostatní tvrdí, že ten neosin nebo izoprinosin jim pomohl, včetně prezidenta, ex-prezidenta Klause, který to hned nasadil a taky to měl velmi lehký. No, tak vidíte to. No. A já ho mám teď. Ještě četla někde, že údajně ty, kteří prodělali covid, mají v sobě více protilátek, než když by měli s tím očkováním. Ano, je to pravda a ještě jsem četl, a vyšlo to na americkém nebo anglickém časopisu Lancet, že ti lidé, že ta imunita, že to ještě věci nevěděli, že ta imunita může být celoživotní a je zhruba 2,5krát vyšší, nežli po očkování. No, vidíte to. No, takže žádný očkování. No, já se k tomu budu bránit, dokud to půjde. Já se jenom bojím. Jenom co se týče zaměstnání, že jo? To je To je právě. Aby nám neřekli. To je svinárna. To je právě to. A já už mám 4 roky do důchodu, no tak. Tak by vám asi nic jiného nezbylo, no. No, ale zatím dělám mrtvýho brouka, nikam se nehlásím. Už jsem četla, že už generace 55 a víš, už se může hlásit, no vůbec, to já se vůbec nehlásím. Až prostě budu donucena. Říkám, nepojedu k moři, i když jsem ráda jezdila, nepojedu nikam, prostě já se nenechám očkovat. No. Já jsem taky rád jezdil k moři a teď už mě to taky neláká, jenomže mám, teďka jsem četl velmi nebezpečnou věc, že tady pořád řvou, že tady je sucho šílené, že od dob římské říše takové sucho nebylo a že se pravděpodobně budou muset zakázat na pouštění bazénu. Jo, to jsem četla. To jsem dneska. No. Jo, jo, jo. A to je zajímavé, že ze soboty na neděli pršelo a pršelo. Já vám řeknu, že nám z malé střechy z garáže, to je jenom garáž, že jo, takže ta střecha je malá, tak nám do té nádoby napršelo 400 litrů vody. Páne, jo. Měli jsme tam, my to máme od že tam jsou vidět ty litry, jo, ty po stovkách, tak jsme tam měli 200 litrů vody a když přestalo pršet, tak jsem se tam šel podívat a říkám Soně, Soňko, máme tam 600 litrů vody, nádoba je na 1000 litrů, jo, takže napršelo 400 litrů vody. Tady lilo hrozně, no. Vemte si, v loni taky říkali, že bude velký sucho a žádný sucho nebylo. Nebylo a taky nebylo žádný léto, ale to s nás čeká to samý. Já jsem četl zase, a už na závěr, aby taky dostali se další, četl od klimatologů, že vůbec žádný oteplování se nekoná, naopak jsme na počátku minidoby ledové, která přišla ve 13. 14. století, trvala do 17. století. Jo. Takže zase jenom keci. Přesně, přesně. Ale my se nedáme. Ne, nedáme. Pane Kapale, strašně se těším. Já doufám, že letos mě to vyjde. A že se osobně setkáme. Tak pana Skálu už znám, pana Hampla taky. To jsme seděli tehdy v tom Zlíně u jednoho z toho. Já. Jo, takže se těším na setkání, že si popovídáme. Já taky, snad nám to povolí a nebudou chtít na nás očkování.
No, no, jasně. Dobře, pane Kapele, mějte se moc hezky, pozdravuji paní Soniu, pana Martina a hezký večer vám přeji. Děkujeme moc, naschledanou. Naschledanou. Tak, paní Malá je naše věrná posluchačka, takže jsme si popovídali. Tady máme další první SMS-ku. Zdař Bůh, pane Kapele, je už termín setkání na velké dobré. Děkuji, Josef Čochtan Černý. Pane Josefe Čochtane Černý, teď jsme o tom hovořili, vy jste to nemohl vědět, takže ještě není, protože ještě nejsou otevřený hospody. Ono se totiž, oni uvažují, že od 10. otevřou zahrádky, ale nemůžou, my musíme mít sál a ty sály ještě otevřený nejsou a nebudou, tak jakmile to otevřou, my to budeme hlídat a okamžitě bychom to udělali a okamžitě bychom dali vědět. Tak, máme tady další telefonát. Dobrý večer nebo dobré odpoledne? Dobrý večer, tady Ondra z Velkých Karlovic. Zdravím, pane Kapal. Já vás taky. No, já bych měl dotaz. Ano. Kde někdy v brzké době pořad s biskupy Timotejem a Metodějem z byzantského... Byli tady minulý týden. Minulý týden byl. A chtěl bych se zeptat, nemáte na ně kontakt? Páni biskupové mi říkali, že na netu je jejich stránka Byzantský katolický patriarchát. A tam veškeré kontakty najdete. Jasně, oni tam mají jenom mail, ale telefonní číslo... Telefonní číslo oni nechtějí dávat. Já nejsem oprávněn dávat telefonní čísla, jenom ten mail. No a ten mail jsem jim psal a neodepsal mě. Tak já vám poradím, až tady budou většinou tady je mívám jednou za měsíc, takže koncem května, až tady budou... tak jim zavolejte do pořadu a domluvte se s nima, ale my jsme domluveni, že já ze žádných hostů nemám svolení, abych předával jejich soukromá telefonní čísla, tak se na mě nezlobte. Nevadí, dobře. A já vždycky sliby plním nejenom o Vánocích. Jasné. A chtěl bych se zeptat, nemohl byste jich třeba skontaktovat a zeptat se, jestli nepřijeli na demonstraci. Tak oni to mají teďka složité. My jsme jim říkali o té pražské demonstraci a nakonec se jim to nedostalo, protože oni jsou od Olomouce. Ano, od Olomouce. Takže a když jste jim psal na ten mail, a oni na to nereagovali, pánové biskupové? Ne, odpověděli mě. A kdy se koná ta demonstrace? No tam bývá každou nedělu ve 14 hodin ve Vsetíně. Já můžu vám slíbit, že panu biskupovi, buď Timotovi nebo Metodějovi zavolám a řeknu jim to. Každou neděli od 14 hodin. Ano, každou neděli od 14 hodin na náměstí Svobody bývá demonstrace. A na náměstí Svobody. Můžu jim to zavolat, ale nezlobte se, telefonní číslo já dávat nesmím. A zavolejte jim to a řekněte jim, aby přijeli 16. května. 16. května, já si to tady poznamenám, protože, jak říkal můj pan profesor, chytrej si píše, blbej si pamatuje. Takže to se pojede jízda za svobodu. 16.5. v Setín. Pojede se jízda za svobodu a pojede se... Okružní jízda. Jistě, ale je to od kolika? Ta jízda... Ne, ta z demonstrace. Ta demonstrace je od 14 hodin. Od 14 hodin, náměstí Svobody, jo? Ano. Tak, já jim to zavolám. A že se ještě konat bude jízda Svobody. Řeknu jim to, ano. Jízda Svobody se bude konat v dopoledních hodinách. Dopoledne. Dobře, vyřídím jim to, zavolám jim to. Zavolejte jim to, aby tam přijeli, aby tam měli proslov nějaký. To oni vždycky mají. Říkal tam pořadatel, že čím víc nás bude, tím lepší. No samozřejmě, ano. No ty roušky, to je úplně zbytečné, ty respirátory.
Tak oni je odmítají a oni tam, kde se musí nosit, tak tam je nenosí. Na posledním srazu na Velké Dobré po dlouhé době nebyli právě z toho důvodu, že oni odmítají roušky a nechtěli nám dělat problémy, kdyby tam byli bez roušek a ostatní s rouškami, takže proto tam nepřijeli. Ale já teďka doufám, že už ty hadry nosit nebudeme muset, tak já jim to vyřídím. Děkuji moc za informaci. No a ještě jsem se chtěl zeptat, pane Kapal, nevíte, jestli to testování v zaměstnaní, jestli bude nastalo, nebo jestli se to zruší, jestli to... Já vám řeknu asi takhle, já se obávám, protože ten COVID, ten koronavirus nevymizí. A já se obávám, že to testování bude tak dlouho pokračovat, dokud z toho někdo bude mít velikánský kšeft. Ano, to... Ono je většinou, co jsem četl, tak jsou napuštěné tím i ty respirátory, i ty roušky některé. Ano, já nevím, tím etylmexinem nebo etylhexy, nebo jak se to jmenuje. Ale vidíte, jste jim připomněli, já musím zavolat Radka Kotena, protože on slíbil, že to nechá ty otestovat, čím to je napuštěné. Já mu zítra zavolám. Taky si to ano, píšu. Ano, ono je to napuštěné a... Taky si a to... Je to i v těch vakcinách. To je, ano, ano, ano. Je to si to píšu. A ještě je to všechno proti božím zákonům. Ano, to taky vím. To taky říkají biskupové. To s napuštěnými tyčinkami. Tak už to mám napsané, zítra mu zavolám. Tak jo, díky moc. Dobře, tak jinak co jsem v kontaktu tady s jednou paní katechetku, tak říkala, že žijeme v apokalyptické době. Já tomu říkám spolu s Hamletem, nebo respektive s Williamem Shakespearem, že žijeme v době, která vymknutá z kloubů šílí. Ano. Tak jo, díky moc. Byla další. Jinak přijete někdy na Valašsku, do Velkých Karlovic. Já už nikam moc nejezdím. Já už jsem línej. Nikam jezdit, tak kordál. Dobře. Tak jo, tak díky. Díky, naschle. Tak, protože máme ještě čas, vemu další telefon. Dobré odpoledne, dobrý podvečer. Dobrý odpoledne. Dovolal jsem se do studia. No samozřejmě, přímo do vysílání. A dobrý den. Takže pane Kapal, já vás zdravím a děkuji za dnešní pořad, proč volám. Já vlastně reaguji na tu vaši výzvu ohledně takhle. Není mi lhostejný na situace pana podplukovníka Kratochvíla. Takže já jsem obratem reagoval. Ano. A můžu říct teda, že na těch stránkách ten účet je. Je, výborně, už ho tam dali. Já jdu do vedlejší místnosti, protože se to tady odráží. Můžu? Ano. Takže se podařila ta věc a vlastně ta částka, byť symbolická, už tam je na tom účtu uvedena, mají tam transparentní. Takže funguje to opravdu perfektně i díky vám teda za ty informace. Já jsem jim právě říkal, že jsem se tam nemohl nikam dostat a když jsem se dostal, tak tam to bylo starý. Jo? Takže možná, že to i na základě toho mýho telefonátu, že to změnili. Jsem rád, že to funguje. Abych vás nezdržoval, takže zadal jsem jenom pouze Aliance národních sil, objevil se tam kontakt, na to jsem odkliknul a po pravý stránce, hned na stránkách se objevil ten účet, který vy jste citoval, shodný, na ten jsem kliknul a tam už byl de facto návod. I s tím poukazem, pokud bych chtěl přeposlat vyšší částku. Ano. Jsem tam dal být zatím jenom symbolicky pokusně, ale říkám, už se to tam objevilo, i ta částka moje, i s mým jménem a tak dále. Takže jsem hrozně rád, že to funguje. Ne, to je jako by pro ostatní. Jinak opravdu strašně vám děkuji za vaše pořady a ať se vám daří a hlavně zdraví. Ano, to jo. Takže pozdrav z hor, zatím nashledanou. Zatím nashledanou. Takže jsem velice rád, že stránky fungují a já tady mám informaci od Marka od Pardubic a já to přečtu, protože to je další zajímavá věc, já se s ním taky spojím. Špička v advokacii proti této státní a policejní zlovůli je brněnský obhájce Robert Cholenský.
Pokud by s ním chtěl někdo třeba z ostatních obžalovaných se spojit, tak jeho telefon je, a teď je tady uvedené, píše Marek od Pardubic. Já panu doktoru Cholenskému zavolám a zeptám se, jestli některý z dalších by jeho služby nechtěl využít. Díky, pane Marku, za informaci, je to velmi důležité, protože já jsem přesvědčen o tom, že dobré advokáty budou potřebovat. A to nejenom ti, co sedí v té kolizní vazbě, ale i ti, kteří byli drženi v té vazbě, byli potom propuštěni. Tak, další telefonát a to bude poslední před přestávkou. Tak, dobrý odpoledne, dobrý podvečer. Dobrý odpoledne, pane Kapal, pozdravuji všechny posluchače a vás, váš stálý posluchač Jirka Zvaru. Aha, zdravím. Vaším přispívatelem a k tomu exému na očích. Já teda jsem nepodstoupil a ani nemám v úmyslu podstoupit jakékoliv očkování, ale s tím problémem se setkávám taky a řeším ho tím způsobem, že dělám masáž podle jednoho čínsko-ruského odborníka na dotykové body a funguje to perfektně i při zraněních různých. Yeah. A ten bod se nachází, když končí dlaň a přechází v malíček v tom pásku prostě přechodu třeba párátkem jemně, ale já to dělám nechtem, začnu to tam masírovat levý malíček na začátku mezi dlaní na levé oko a pravé na pravé oko a můžu říct, že těch projevů se lehce zbavím. Jinak doporučuje, když jsou ospalky a tohleto, teplou vodou mokrý ručník na oči po ránu. Jo? Ano, děkuji. Další věc, jsem chtěl poradit ty paní, pokud teda tu situaci, já jsem to řešil před takřka 4 lety, jo, kdy jsem viděl ty zoufalce, kteří si říkají podnikatele v Česku. Jo, ne všichni, ale to je na jinou debatu. Takže já jsem v podstatě v té době, kdy jo, jsem opouštěl fabriku na vlastní zažádost, ale já jsem si vymínil takovou podmínku, že oni mě propustí buď z nadbytečnosti, anebo na ně dám prostě oznámení, že nevyplatili mzdu. Jo? No a tak my to udělali, samozřejmě to je úřad práce, aby vám dostali dostatek peněz, že jo. No a pak jsem šel teda za 4 dny na to marodit, to je v té lhůtě. Já bych vás, pane Jirko, prosil o zkrácení, už nám uplynul čas. Takže teď už se dostala na to hlavní. Nejdřív jsem si nechal levý koleno vyčistit, bolest, pravý koleno potom po půl roce vyčistit, to už byl rok. Pak jsem si nechal vyoperovat levou nohu křečovou žilu, protože to nejde na jedno obě nohy. Jo, zase půl roku, pak pravý, jo, to už byly 2 roky. No, pupeční kilu jsem si nechal odstranit, jo. A půl roku jsem de facto měl invalidní důchod a pak jsem si zažádal o rok dřív do důchodu a ještě jsem na tom vydělal, protože to, co mě pan Babiš přidal vlastně, tak už jsem měl to, co bych měl jako o 1000 korun, mě to snížili. Jasně, jasně. Mimochodem, pana Kratochvíla samozřejmě jsem podpořil, akorát mám tak trošku starost, protože jsem poslal 999 korun na obhajobu a pak ještě jako příspěvek dalších 999, jo, a ne, to darování jsem vlastně ne, jo, ale tak jako to tam proběhlo a je to vidět, že to neorečetli, tak snad to bude dobrý, kdyby bylo třeba, tak samozřejmě jim podepíšu. Jasný, jasný, jasný. Tak to mám
Pane Jiří, vydal asi 3,5 tisíce na tyhle ty alternativy z důchodu. No, to jste dobrý. Jsem velký podporovatel a říkám, já nejezdím na demonstrace, ale demonstrativně jsem vyvěsil opět vlajky vítězů, teda českou vlajku a Sovětského svazu a vlajou tady na výpadovce, aby každý věděl, koho podporovat. Ano. Kdo chce vyjádřit protest s tím, co naše vláda dělá, je to to nejjednodušší, ty dvě vlajky staly 300 korun. Jo? Je to nejjednodušší to vystavit z okna. Dobře. Děkuji a stejný hezký večer budu poslouchat. Taky, díky, naschranou. Tak, vážení přátelé, my si teď dáme 15 minut přestávku a to znamená, že se uslyšíme 20:20 a budeme pokračovat. Tak jsem se stačil napít a jsem tady zase s vámi, abychom probírali další problémy. Vememe další SMSku. Tak, zdravím pane Kapal, co říkáte na to, že začalo kontrolní sčítání volebních hlasů v Arizoně. Radek z Moravy. Pane Radku, tak já jsem se to nedočet. Takže díky za informaci, já jsem to nevěděl. A ono, v podstatě oni tam vím o tom, že 17 států, Spojených států, není spokojeno s tím, co se děje i s Bidenem, takže se dá čekat nějaké takovéhle další záležitosti a dokonce některé státy zvažují vystoupení ze Spojených států jako z toho svazku. Takže uvidíme. Ale díky za informaci, já jsem to nikde se zatím nedočetl. Tak, další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? Ano, pane Vladimíre, slyšíme se. Zdravím, pane. U telefonu byl Špucký. A já jsem chtěl se už dovolat první hodině, ale to nebylo možné, takže já chci pozdravit paní Malou a všechno, co řekla jako první přispívatelka telefonní, že tak všechno podepisuju, co řekla, protože mluvila úplně perfektně. A jo, a chtěl jsem ještě jednu věc, tak ten účet, jak jste se bavili ohledně těch aliancí národních sil, tak jsem se schválně podíval, je tam, opravdu je transparentní, jo, a takže to funguje. Takže tam taky přispějeme, to je jasný. A co jsem to chtěl, a jak jste mluvil o té pozvánce, tak jsem dostal dneska pozvánku na 9. května na 11. hodinu tady na ústřední hřbitově a bude to pod záštitou velvyslance Ruské federace, kde budeme pokládat věnce padlých hrdinů osvoboditelů Rudé armády. Dobře. Díky za informaci, pane Leoši. Tak jo, a jinak zdravím všechny posluchače Svobodného rádia a vás, pane Vladimíra, paní Sončko Martina a přeji hezký večer. Mějte se. Taky, naschle a díky. Taky naschle. Tak, vážení přátelé, teďka si poslechněte mail, který mi teď přišel. Přešne dneska ve 20:11. Napsala to jakási Adéla Hrušková. A napsala, my jsme Piráti a vás vymažeme z Česka. O úrovni této Adély Hruškové hovoří to, že sloveso vymažeme napsala s měkkým i. A poslouchejte dál. Zapomněl jste říct, zase chyba, svým ovečkám, že Kratochvíl je stíhán za terorismus. Tedy kdo ten, kdo podpoří finančně teroristu Kratochvíla, bude stíhán ze zákola za podporu terorismu. Všechny jména budou na účtu, kam to zašlou hlupáci. Volte Piráty a ten zmrt šikmo okej Okamura, ať skočí z okna. A je tam spousta vykřičníků. Tak aspoň vidíte, jak jsou Piráti, to je nějaká pirátka, jak jsou na tom se vzděláním.
Jo, protože nebudu mluvit o interpunkci, ale ani ta gramatika tam nejde. Kdyby tato Adela Hrušková nebyla tak neskutečně blbá, tak by věděla, že jestliže se někdo podílí finančně na uhrazení palmáre pro obhájce, tak nepodporuje trestný čin, ale podporuje obhájce. Takže aspoň vidíte, jaký tady uvažujou piráti. Prosím vás, já jsem četl nádhernou radu, jak mladým, kteří chtějí volit piráty, jak s nimi, jak jim to říkat. Napsal mi to jeden náš posluchač mailu. A to, že má vnuky, kteří chtějí volit piráty, a on jim řekl, jakmile budete volit piráty, všechno, co mám, prodám, zažádám o domov důchodců a nebudete nic dědit. Tak si to rozmyslete. To je věc. Protože oni, ty, co chtějí volit piráty, tak oni podporují to, co chtějí piráti. A ty chtějí zničit soukromé vlastnictví vysokýma daněma, nemovitostí, polnostmi, chatami, zahradami, donutit ty lidi, kteří to nemůžou uplatit, aby to nechali korporacím, ty by to skoupili korporace, protože tady korporátní fašismus je. A tenhle ten pán na to vyzrál. Budete volit piráty, nedostanete nic ze svého dědictví. I to můžeme říkat s těm dětem, kteří by chtěli volit piráty. Tak. Tady, co se týče toho mailu, tak aspoň vidíte tu jejich úroveň. Jdeme dál. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Poslouchal jsem chvíli v neděli otázky Václava Moravce, který má určitě na ČT dobrý plat. Měl tam pana Bartoše a další hosty. Proč mu říká 5,5 měsíců před volbama pane premiére? Buď to bylo schválně, nebo je úplně blbej. Zdravím, Milan ze západních Čech. Víte, pane Milane, to nebylo z blbosti, to byl úmysl. Ono se tomu říká podprahové vnímání. Jestliže budete takhle hovořit častěji, tak ti posluchači, kteří si tohleto neuvědomí, tak budou si automaticky říkat, no tak ten Bartoš to má jisté, je premiérem. Je to zase jenom masírování, podprahové masírování lidí. A tady aspoň vidíme, co je to zač pan Václav Moravec. Ten by neměl vůbec co dělat, protože ten člověk tam není nestranný. Ten člověk je propagátorem nového světového řádu a já ho neposlouchám, abych se vám přiznal. Už léta ho neposlouchám, protože něco tak příšerného jsem neviděl. Tak to je, pane Milane. Další. SMSka. Dobrý večer, pane Kapale. Není čas při množství vašich posluchačů zorganizovat protest před vazebním vězením pana Kratochvíla? Pavel z Turnova. Já nevím, mě to teda nenapadlo, abych se vám přiznal, protože já tyhle ty problémy řeším spíš tak, jak by se řešit měly, ale za prvé já nevím, kde je. Já jsem se to zatím nedozvěděl, kde je, předpokládám, že bude v Ruzyni asi, ale s jistotou to nevím, musím to zjistit. A když by se tam před Ruzyní stala nějaká ta demonstrace, tak to nemá vůbec v podstatě nic, protože ti vězenští dozorci, ti bachaři a to vedení té věznice s tím nemá nic společného, ty tam dostali člověka a oni ho tam držejí. To by se chtělo udělat, když už jste mě k tomu přivedl, demonstrace, až bude soudní jednání. Tam, aby ten soudce viděl tu podporu. Tam by to bylo spíše na místě. Tak, vemu další telefonát, dobrý večer.
Dobrý večer, tady Jana z Čelakovic. Zdravím. Já se ozývám se, protože předevčírem, možná, že předevčírem vyšel na Novinkách článek, bylo to opět o těch imunologů, lékařů z Brna, kteří už tehdy šli dost proti proudu a léčili ivermektinem a tak dále. A od nich vyšel teďka článek nádherný o tom, jak imunita, kterou si tělo vytvoří samo po prodělání onemocnění covidu, takže je mnohem účinnější než očkováním. Já jsem na to konto, k tomu jsem to rozeslala asi 50 lidem, připsala jsem k tomu svoje zkušenosti, protože jsem v listopadu loňského roku covid prodělala s lehčím průběhem. Dala jsem si udělat v lednu, jsem si dala udělat IgG, to znamená protilátky v krvi. Ano. Neměla jsem nějak těžký průběh, je mi už dost roku, už je mi 70 a vyšlo mi docela vysoký číslo, takže já jsem žiju takovým neohroženým pocitem, sice se to zaplatí částku asi 400 až 600 korun podle toho, v který městě, který oblasti, ale dává to člověku velký pocit jistoty. Takže jsem to všem rozeslala, jenže polovina lidí mi napsalo, že se jim to neotevřelo. Oni to ti šmejdi to hnedle z toho seznamu, z těch novinek, za pár hodin stáhli. Ano, to, ano, přesně už tak. Už to tam prostě není. No. Přesně a tak, to ano. To je jedna věc. Ještě chci přidat k tomu pochvalu za to, jakou máte úžasnou trpělivost s některýma volajícíma, jak není možný je utnout. To je jedna věc. Teda druhá věc. No a třetí jsem teď zapomněla v tom popru. No, jasný. Tak to se mi taky stává. Takže jsem rozhlasila, co jsem mohla, a možná, že si z toho dost lidí mě děkovalo, protože si řekli, že si půjdou ty protilátky dát za peníze udělat. Ano, já jsem to taky četl, paní Jano. A četl jsem dokonce názor některých amerických lékařů a anglických, kteří tvrdí, že ta imunita po prodělaném těžším průběhu nebo těžkém průběhu, tak ta imunita je celoživotní. Ano, ano, četla jsem to. No, to ono se asi pořád řádně neví, protože s tím věrem budou čarovat, jak budou potřebovat. Ano, je to tak. Takže já, když jsem měl taky v listopadu ten covid a měl jsem to opravdu těžký, tak jsem si to nenechal dělat, tyhle ty testy. Ani mě to nenapadlo po případě, ale protože to čtu, tak jsem přesvědčený o tom, že imunitu, že mám taky pěknou. Já to ještě jednou zopakuju, eventuálně pro poslouchající. Stačí, když zajdete do, není to covidová žádný odběrový a testovací místo, je to u nás v Čelakovicích běžný odběrový místo pro všechny praktický lékaře. Já jsem tam přišla bez žádanky, protože jsem bývala zdravotní sestra, tak jsem věděla, jak se to vyšetření jmenuje. Je to měkké I, velké I, malý G, velký G, IgG. Tím, když přijdete s tímhle požadavkem, zaplatíte nějakou částku, tak vám ty protilátky udělají. A dává to člověku úžasný pocit jistoty. Já jsem se nebála, neseděla jsem v koutě, chodila jsem mezi lidi a prostě mě to dodalo dost velký pocit jistoty. Díky za informaci. To je I, já ještě jednou? Něký I, Ivan. Momentíček, já si to napíšu. Ano, IgG. IgG, jo? Ivan, ano, Gregor, Gregor, I. Jo? Ano, velký I, ano. Malý G, velký G. Jo, takhle, aha. IgG. Ano. Asi od 0 do 14 nic moc ta imunita, ale od čísla 14, čím vyšší číslo, tím lepší. Tí, ano. My jsme se dopracovali asi na 100, byli jsme 4, jsme se nakazili ve Františkových lázních a měli jsme od 145 do 190 protilátky. Ano, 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 já jsem to taky čet. Takže asi tak. Nebudu zdržovat dál. Díky moc, paní Jano. A mějte se hezky. Vy taky. Naschle. Tak já teď vemu další SMS-ku, abychom pokročili. Dobrý den, pane Kapole, co říkáte, že Kocáb se rozhodl kandidovat na prezidenta? Pavel Masák z Chebu. Pane Pavle,
Jestli se pamatujete, tak před minulými volbami prezidentskými se objevila taková řada lidí, kteří chtěli kandidovat. Objevil se tam nějaký ten vysokoškolský podivný profesor, který močil do kadidelnice. Objevila se tam Jana England, Hrušková. Objevila se tam další spousty lidí. A nakonec to byly všechno jenom fejky. Máme zatím štěstí, že volba prezidenta je přímou volbou a občanů, voličů, a není to volba sněmovny a senátu. To znamená, že člověk typu pana Kocába nemá sebemenší šanci na to, aby ho lidi volili, protože on se totiž domnívá, že si lidi už zapomněli, jak vytuneloval ten svůj fond, nevím, jak se jmenoval Trend, jak to okrad všechny ty investory, všechny ty lidi, kteří do toho dali ty své knížky kuponové, jak to vytuneloval, aby se měli dobře. To za prvé, za druhé. Mě fascinovalo, když jsem to četl, jak on se vytahoval, že on zajistil, že byli odsunuti sovětští, tedy ruští vojáci, tehdy to byl ještě Sovětský svaz do 91., takže sovětští vojáci z České republiky. Vrdlo ten člověk lže. V roce 1988, když jednal Michail Gorbačov s představiteli KSČ, tak už tehdy on věděl, co bude následovat, a domlouvali se, že během následujících 2, maximálně 3 let sovětští vojáci odejdou z České republiky. Už věděl, co bude následovat. To znamená pád Sovětského svazu, pád celé té východní socialistické Evropy. Takže to bylo známé a vyšlo to najevo. Pan Kocáb společně s panem Horáčkem udělali takovou akci Most a jednali o tom odchodu. Jednali o tom, o těch technikálích. Ale není pravdou, a je to lež, že pan Kocáb s panem Horáčkem se zasloužili o odchod sovětských vojáků. Bylo to domluveno předem, to bylo domluveno Michailem Gorbačovem a představiteli českých komunistů. Konkrétně mám dojem, že to byl Adamec a Husák. Takže se vědělo, že odejdou. Tak, teď mám další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Hamus Pavel. Povídejte, pane Pavle. Pane Kapele, já se k tomu těm vojákům, jak se obviní. Já chci jenom upozornit, že na Českém rozhlase 2, což je vlastně Českém rozhlase Plus, což je veřejný médium, 20. dubna vysílali reportáž o vojáků z Donbasu, a bylo to plný lží a řekli to, že jsou to teroristi. Přitom já pana Kratuchýla znám a i další lidi z toho, a prostě to byla snůzka lží. A oni pozvali si tam k tomu novináře z deníku E, nějakého Tomáše Foro. A prostě byla jedna lež za druhou a už to vysílali 23. dubna, takže to bylo všechno připravené. Připravený, ano, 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 ano. Já vám jenom chci říct jednu věc. Na tyhle ty lidi jsou dva uhly pohledu. Záleží, z které strany se na to díváte. Ty lidé, kteří nejsou pro ten nový světový řád tady, tak ti nevidí v tom terorismus, ti v tom vidí vlastenectví. Oni totiž ti hlupáci, co tohleto říkají, nevědí, nebo nechtějí vědět, oni to vědí, ale nechtějí vědět a dělají, že to neexistuje, že proč povstal Donbas, proč a Luhansk. Protože tam jim byla prováděna genocida. Ten spolosoukromý vojenský oddíl nebo armáda Azov a ATO, tak tam vyvražďovali etnické Rusy s tím,
že Ukrajinu zbaví etnických Rusů a na východě Ukrajiny tam byli sami etničtí Rusové, tak jim šlo v podstatě o bytí a nebytí, o život. Proto povstali. A proto tyhleti pohůnci, kteří podporují banderovsko-fašistický režim na Ukrajině, o nich řvou jako, že to je terorismus. Není to pravda. Ivana chtějí soudit za to, že tam těm dětem vez nějaký hračky, dárky a oblečení. Je to svinstvo, je to politický proces, právě protože náš stát, naše kolaborantské vedení toho státu a především Hamáček, Aspen Institute, tak ten se může úplně zbláznit, když se někdo ze zbraní v ruce dovolává v podstatě práva na život. Takže Já to vyjádřím prostě, že prostě na tom rozhlasím ten pořad, co jmenuje podcast Vinohradská 12. Prostě to byla snouzka lží a poloprav. Ano, a prostě ano. Myslím si, že to mě všechno připomíná, to vlastně mi vyšlo 2-3 dny potom, co byli zadrženi. Ano, hrozně rychle, jako. Ano, ano, měli to připravený. To se připravovalo dlouho. Takže lidi budou chtít, že se můžou pustit a udělat si názor. Ano, protože ano. To je fakt hrozný. Tak děkuju moc a hlavně se držte. Dějte se. A se držící rádio. Naschle. Naschle. Tak, vemu teď další SMS-ku. Ale tady jsem si pohnul s technikou. Tak. Už jsem to spravil, vemu další SMS. Tak, teďka vemu tedy telefon. Dobrý večer. No, zdravím Vladimíre. Vladimíre, zdraví tady Pavel Matějka, celý samozřejmě Svobodný rádio a celou rodinku. Ahoj, Pavle. Prosím tě, mám dobré informace. Od Leničky je to od 16 hodin. Toho 9. Toho 9. Ano. A Jarda Foldina to má od 13 až 13.30. Jo, ale spíš 13 hodin, že se začnou sjíždět toho 5. Na těch Holšanech. To je ta pobočka v odnoštech českých vlků. Jinak s Ivanem Kratochýlem jedou právě na Ruzyni. To ti asi Jiřík vyvadil, asi říkal, že jsem za ním okamžitě byl. Předal jsem mu veškeré informace o Ivanovi, jo, protože chtěl adresu, věk, no všechno. Takže to dostal a přislíbil právě to, co už si komentoval, že prostě bude obhajovat ano, Ivana. Dobře. Takže jsem strašně rád, že to takhle všechno dobře dopadá a snad to i dobře, nebo věřím tomu, že to musí dobře dopadnout. Já bych taky chtěl věřit, že to dobře dopadne, ano. Tak. Taky bych chtěl věřit. Já díky moc, příjemný poslouchání, opatrujte se, mějte se hezky a kdybyste chtěli sál jenom pro 120 lidí, tak ten bych tady měl zajištěný, jo, ale to bude asi málo. Nás bylo posledně asi, já nevím, pomalu 400. Ne, my to uděláme, jakmile, on stejně i ten sál tady nemůže být zajištěn, protože to je zákaz tohleto shromáždění pořád ještě, jo. Takže jakmile to otevřou, tak to hned uděláme. A to bychom ti dali včas vědět kvůli ozvučení, Pavle. Dobře. Takže ještě jednou hezký večer všem posluchačům, samozřejmě celý rodince, Sloníčce, Martinovi, tobě, Vladimíre a držte se. Nebo držme se. Držme se, tak ano, držme se navzájem. Tak jo, Pavle, díky. Ahoj. Ani za co. Hezký večer. Tak další SMSka. Dobrý večer, pane Kapal. Chtěl jsem pozdravit Svobodné rádio a přispět na obhajovu a taky jsem to udělal. Velice dobře vím, jaké to je, když člověk bojuje proti nespravedlnosti a zlovůli těch, kteří nám zde diktují. Jako dělníkovi v továrnách a montovnách vím, jaké to je svinstvo, do čeho může člověk spadnout. Jaká mafie zde zářádí. Nefunguje ani bezpečnostní technici, kteří kolaborují s vedení, stejně jako inspektorát, který na všechno kašle. A věřím tomu, že se v našem skorumpovaném systému dělají mnohem horší věci, píše Martin z Jiřic. Pane Martine, jsem rád, že jste přispěl na pomoc Ivanu Kratochvílovi. Já věřím, že bude těch lidí hodně. A to svinstvo, které popisujete, tak právě kvůli tomuto svinstvu vzniklo Svobodné rádio a funguje Svobodné rádio. A funguje jenom zásluhou a
díky vám, našim posluchačům. Bez vás bychom nefungovali. Takže teď vemu další, protože tady volal nějaký člověk, posluchač, a nevydržel, takže já vemu další SMSku. Dobrý den, pane Kapale. Posluchač v první hodině pořadu mě docela inspiroval. Vyvěšení vlajek celé vítězné koalice ve druhé světové válce by bylo dobrým činem. Velikost vlajky samozřejmě podle počtu padlých vojáků v přímé úměře. Byla by asi vidět jen sovětská vlajka. To by byly pohledy sluníčkářů. Michal z Plzně. Tak já jsem přesvědčený, pane Michale, o tom, že kdyby někdo opravdu vyvěsil, tak jak to říkáte, ty vlajky v tom poměru, tak si vemte, že těch sovětských vojáků při osvobození celého Československa padlo asi 147 tisíc, mám takový dojem. Na druhou stranu amerických vojáků na českém území nebo československém území padlo 116. Takže to je sakra rozdíl, takže ten rozdíl v těch vlajkách by byl velice velký. Ale neví se moc, že tady padlo i přes 35 tisíc rumunských vojáků, kteří osvobozovali Československo v rámci sovětské armády. Takže to je taky zajímavost. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapale, tady Bohdan ze Slezska. Zdravím. Na 15. se mi to dneska povedlo, dneska tam máte velký ten napor. Ano, ano. Já jsem se reagovat, bo dneska děláme tady přes měří kopu hnoje, zítra budeme orat a budeme stavět brambory, že? A mám babičku, a už má 85 a ona si píše všechno do kalendáře, všechny, kdy, jaký byl počasí, už od roku 63 nebo 4, tak ne přesně nějak. A říkal, že minulý rok byl za posledních 15 let odpovodní, byl nejmokřejší, a letos byl nějakých těch, co ona má, nějaké ty kury a všechno, že to bude asi podobné to bude. Ano, já taky to věřím. A druhá věc, jak jste se bavili o tom covidu, měli nás 6 lidí v rodině, všichni jsme měli izoprenosin, děti mají otce k 70 letého, ale měli jsme neosin forte jako z Polska, ano. A bez příznaků. Bez příznaků, akorát tam někdo, kdo to kašlal, no, já jsem neměl nic, akorát jsem pak trošku kondici ztratil, no, tak člověk ztratí tu kondici, pak to tak asi ty 6 dnů trvá, než se člověk, do jaké kondici byl. No, tak přesně tak, ano, já teda tu kondici jsem ještě do dneska od toho listopadu úplně nezískal. Tak jakou měl kondici mám, protože chodím po horách, takže taky jste asi v podstatě mladší. Jo, no, tak za to tolik, ne. Teď mi, dobře. Ale ještě jednu věc se vás zeptám. No? Ztratil jste při tom covidu čucha, nebo nestratil jste čuch a chuť? Ne, manželka ztratila čuch a dcera. A jinak otec můj, 70 let, já nic a další člověk jako rodině taky ne. Dětka, já taky, jsem teda ztratil jak čich, tak chuť. Nebo já, jsem... ani teplotu, nic jsme, ale nějak nikdo neměl teplotu, nic jsme neměli nic. Jako, ale my jsme máme, od září jsme už měli od rokem z Polska ten osin forte koupený. Ano, ano. A tak si já se a klub to přinesl z práce, takže jsme to dali preventivně, pak jsme museli do karantény a já jsem byl 17 dní vlastně musel být v karanténě. A vůbec jsem nebyl jako, nemal jsem žádné příznaky nic, že, takže. Tak to já jsem, měl jasně to, ale víte, co vám řeknu, že do dnešního dne mám ten čich horší, slabší. Jo, vrátil se mi ten čich, ale ne tak dobře, jako to bylo dřív. To je škoda, že jste neměl ten neosin. Neměl, v té době jsem ho neměl, ano. Jo, to. Takže to možná určitě tak jako je to jako nějaký ten druh té chřipky, ale je to jako na každého to působí. Někdo třeba, já jsem za život chřipku neměl, ale třeba jsem měl jsem strice, který měl každý rok měl tak těžkou chřipku, že se dalo umře, ale každý rok to měl tak těžké. Takže víte, jak to je, na každé, jak doma to ten. Tak si myslím, že to tak bude. No. A navíc je velice zajímavý, jsem čet nedávno, že zprávu lékařů, že letos neměli zaznamenánou jeden jediný případ těžké chřipky, takže ta chřipka vymizela, asi dostala z toho covidu strach. Jo, to je zajímavé, že po milionech letech. Ano. To je neskutečné. Takže já vás pozdravuji, těším se na pana Kora, zdravím všechny posluchače a jdu domů. Dobře, takže, díky moc. Takže mějte se. Ty taky, naschle. Tak, jdeme na další SMS-ku, jen co mi to tady naskočí.
Co dodat, pane kapele, ta Adéla od Pirátů zřejmě ještě nevečeřela a plká z hladu a neznalosti, píše Jirka Zarachova. Máte pravdu, asi ještě nevečeřela. A nebo to má od přírody takhle. Tak další, děkuji Adele Hruškové za kulturní vložku, ale ulišťuji ji, že nám není, že nám ani ona, ani Ministerstvo pravdy a lásky pornoherce Jandy nemusí radit, koho volit. SPD je jasná volba. Olga Králová, Dobronín. Takže je to správně. Je tady nikdo jiný totiž není. Je tady několik stran, které mají dobrý program. Jo, a ještě jednu věc jsem chtěl říct. Zítra se budu ptát pana Kollera, mimo jiné i na pana kandidáta do sněmovny Šlachtu a jeho přísahu. Víte, je to, už o tom, co člověku hovořil Tomáš Vandas, byl to právě on, kdo se snažil na příkaz páničku za mořem, protože on si jezdil stejně s jeho, já nevím, jak to říct, partnerkou, nevím, paní Bradáčovou, oni to spolu nějak táhnou, tak si jezdili poročně s panem Bělobrátkem pro notičky do Ameriky. A on byl ten, který se pokusil zakázat soudně dělnickou stranu. Protože ten první soud nekonal podle jejich představ, konal spravedlivě, tak zjistil, že není pro co a kvůli čemu zakazovat dělnickou stranu. Tak pan Šlachta neustal ve své činnosti, vymýšlel si všelijaké další a další důkazy a nakonec opravdu tu dělnickou stranu zakázali. A navíc Tomáš Vandas byl odsouzen za to, že pronášel jako první politik v České republice, že nás čeká migrantská vlna tsunami. Za to byl odsouzen a ten trest mu byl vymazán po amnestii Václava Klause. Takže aspoň v tomto případě Tomáše Vandase ta amnestie posloužila dobré věci. A tento člověk má tu drzost ze sebe dělat vlastence. Nedávno jsem se dozvěděl, já to někoho nesledu, ale dozvěděl jsem se, že měl nějaký pořad někde, nebo jestli to natočil video. A ten člověk řekl jasně, že bude proti tomu, aby Česká republika vystupovala z Evropské unie a z NATO. Už jenom toto stačí, aby nebyl volen a nebyl volitelný. Protože to, co se s námi chystá udělat Evropská unie, tak podívejte se u nás, když my jsme tady v rádiu říkali, že hrozí diskriminace lidí, kteří se nebudou chtít očkovat a že budou ti lidé označováni, já jsem to tehdy říkal podobně nějakým způsobem, jako byli označováni Židé za druhé světové války nebo za Německa, tak jsem byl nařčen, že tady jsem konspirátor a lhář a já nevím, co ještě. Dneska jsem koukal, včera mi přišel mail, kde už je návrh evropského covid pasu. To znamená, že jenom ti, kdo se nechají očkovat tím Pfizerem, tedy geneticky si nechají ovlivnit DNA, tak dostanou ten covid pas a budou moci s tím cestovat, chodit do divadel a tak dále. My, kteří se nenecháme očkovat, byť jsme prodělali covid a máme imunitu, tak budeme občany druhé kategorie. Když jsem toto říkal, tak jsem dostal spoustu nenávistných mailů, že jsem konspirátor. Ale od roku 2015 se většina těch mých takzvaných konspirací nakonec ukázala jako pravdivá. Takže je to tak, jak jsme říkali, a jsem přesvědčený o tom, že se jednou dozvíme pravdu i o tom, co s námi nebo s těmi, co jsou o očkovaní ti lidé, tak co s nimi něco provede tento očkování. Já teďka nevím, jestli to bylo ve státě Arizona, nebo jestli to bylo ve státě Texas, někde ve nějakém státě Spojených států. Tam dokonce ten jejich ministr školství toho státu
zakázal očkovaným učitelům chodit do školy, protože jsou nebezpeční. A zdůvodňoval to tak, že ti lidé, kteří se nechali oočkovat Pfizerem, tak dostali většinou ten covid. Ti, kdo se nenechali oočkovat, tak ho nedostali. A proto tvrdil, že oočkovaní učitelé jsou pro zdravé děti ve škole nebezpeční. A zakázali jim chodit do školy. Zkrátka s nimi rozvázali pracovní poměr. A stalo se to ve Spojených státech. Tak. Tady jsem dostal od našeho posluchače Fandy mail, já ho přečtu. Zdravím, pane Kapale. Chci vám poděkovat za solidaritu s uvězněnými vlastenci a to, co pro jejich osvobození děláte. Už delší dobu jsem přemýšlel o tom, že by třeba SPD mělo založit nějaké sdružení advokátů nebo něco podobného, kdo by se zastal a u nespravedlivého soudu obhajoval vlastence, kteří vyjádřili svůj názor na politiku či měli na internetu nevhodný příspěvek a hrozí jim za to soud. Tím, že o takovýchto krocích na obranu vlastenců mluvíte a ví se, že se jen tak nedáme, si zrádci myslím tolik nedovolí a budou opatrnější někoho, kdo něco řekne či napíše, že se mu něco nelíbí, poslat do vazby. Tímto sluníčkáři uvidí, že si nic nenecháme líbit, že držíme spolu a to je moc dobře. Pana Vyvadila si ještě pamatuju, když vedl ČSSD, co by opravdu stranu pro obyčejné lidi a já jej volil. Myslím, že to byla dobrá volba. Pokud bude vlastence obhajovat a budu mu držet pěsti, aby se podařilo vězněné osvobodit. Pěkný podvečer přeji, píše Fanda. Pane Fando, děkuji za ten krásný mail a znova opakuju to, co jsem říkal Pavlu Matějkovi. Já chci věřit a doufám, že se jim nepodaří toho Ivana Kratochvíla na těch 12 let do toho vězení poslat. I když nemám, vůbec nemám pochybnosti o tom, jak fungují naše soudy. Tak. Dobrý večer, Pepo, já vás zdravím. Dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím posluchače Svobodného rádia, Pepa ze severu, a máte pravdu, v té Americe se to stalo v Miami. V Miami tam guvernér, nebo starosta, nebo koho tam mají, tak ten právě zakázal ve školách, aby učitelé se očkovali. A pokud se učitel nechá oočkovat, tak dostane výpověď. Ano, něco podobného jsem četl. Ano, ano. Takže oni jedou tím samým systémem, co oni chtějí nám tady zavíst. Jo? Takže oni se brání vlastně tím samým způsobem. Jo? A nejhorší na tom je, že ono, většina lidí se ani neuvědomuje, že pokud budou tyhle covid pasy, tak nelze ani nikam jako utíct. Jo? Protože vlastně se nikam nikdo nedostane, pokud nebude mít covid pas. Jo? Nikam ho nepustějí. Takže to je taky další stránka toho, jak nás k tomu chtějí pak tady prostě vermomocí donutit. Jo? Takže pozor na to lidem. A jestli byste pak ještě teda nakonec mohl zopakovat to číslo účtu, abych si to zkontroloval, jestli to mám dobře opsaný. Jinak tady už nám jeden posluchač říkal, že když si dáte ANS, takže se vám to objeví, já to zopakuji, ale jo, že se vám to objeví už úplně normálně, protože já, když jsem to hledal, ještě včera, tak jsem, nebo předvčírem, tak jsem to tam nenašel, takže už se to asi opravilo. Tak. Dobře, tak jo. Je to 23, já nevím, jestli mě budete... Já to tady 23. nemám, Pepo, já to mám na druhém počítači a mám otevřený úplně co jiného, abych to musel hledat. Takže dobře. Já to ještě zopakuju úplně na konci, jo? Úplně na konci, dobře, tak já si to ještě zkontroluji, jinak se pak podívám na ty jejich stránky a držím palce nám všem, pozdravuju, říkám, Pavla Matějku, Leoše Buckýho, všechny paní Marie, všechny, a ještě vám tady řekne moje dcerka nejmladší. Tak, povídej. Mám vás ráda, řekl. Mám vás ráda. To je dobře, my tebe taky. Tak jo, tak to byl zkaz od tý mojí nejmladší a držme se, no, nenechme hlavně ty naše děti, protože to je naše budoucnost, jo, nenechme prostě takhle trápit nějakýma testama a vůbec si nenechte očkovat.
co tady Annenberger zase zkouší, jo, někdy na ten červen, nebo kdy to zase tady z něj něco vypadlo. Opravdu lidi ne, jako tohle to nenechme dopustit. Já jsem minule viděl třeba video z Ostravy, události Ostrava. Tam byla fronta nekonečná na očkování. Ano. No, tak já jsem úplně, mi to hlava nebrala, teda pane Kapo, já jsem si říkal, no tyhle ti lidé by opravdu zasloužili prostě to chytnout v té plné fázi, aby si to uvědomili. Oni si myslí, že to dělají pro svoje zdraví, helejte, věř a víra tvá tě uzdraví, se píše v Bibli, takže asi tomu věří a je to placebo efekt, no tak ten taky na jednu stranu je to. Ale já říkám jednu věc. Kdo se chce nechat očkovat, ať se nechá očkovat, kdo se nechce nechat očkovat, ať se nenechá očkovat, ale nemělo by se dělit lidstvo na dva druhy, očkované a neočkované. Jakým právem diskriminují ty neočkované, když jsou zdraví? Přesně tak. Já teda, mně se to vyhnulo, jo, zatím, teda musím zaklepat, vyhnulo se to vlastně celý naší jakoby rodině, protože asi dodržujeme nějakou, já nevím, tu životosprávu a ty věci okolo, myjeme si ruce a tak dále, takže nevím, nám se to vyhlo, takže já o tom nemůžu čistě jako mluvit, jo, ten průběh a tak, ale je to přesně, jak říkáte, když je člověk zdravý, tak proč bych se měl chodit testovat? Proč bych se měl nechat tady někde šťourat do nosu? Ale proč bych nesměl jezdit někam do zahraničí? Proč bych měl být nějaký covid spát? Už bych ani dneska nikam nejel, jo, abych se vám přiznal, protože už mi to leze všechno takhle. Tohle je ta diskriminace a tohle to, co si na nás vymýšlejí, už mi leze na nervy. Ale tohle to, že do Chorvatska jedině s covid pasem, za hranice jedině s covid pasem, helejte, ať si to zahraničí strčejí za klobouk. Kdyby tam lidi do toho Chorvatska nejezdili, kdyby nejezdili do těchto těch států, které jsou živí z turismu, tak zkrachujou. Česká země je jen tak krásná a je tady tolik ještě neprozkoumaných míst, kde jsem nebyl včetně Moravy a tak dále, takže není důvod někam jezdit jako s nějakým covid pasem. Přesně. Je tady, říkám, tolik míst, že člověk pak žasne, v jaký nádherný zemi žije. To mám větší strach, Pepo, z toho, že nám ty hajzlové nahoře, furt, už teďka jsem začal číst, už začali psát, že je tady strašné sucho, dokonce od dob Římské říše, že takové sucho nebylo a takovýhle věci. A já se bojím, že to jsou jenom připravovaná taková průzkum bojem a že nám budou zakazovat si napouštět bazény. Protože Češi jsou bazénová velmoc. My máme... Můžou, no. My máme, já jsem zvyklý v řece, řeku mám u baráku. No, my právě tady nic takového nemáme. My máme nejbližší řeku asi 40 kilometrů. No, to máte teda pech, já říkám, já mám tady kousek od baráku a v řece se mi vyrostl a byl jsem vlastně, koupal jsem se jako dítě v Poučnici, kde vytejkali uranový doly, takže občas jsem jí svítil po večerech a žiju a jsem zdravý a nic mi není. Tak Pepo, připravte si... Taky ještě jsem chtěl říct, ještě krsty Piráty, pane Kapale. Já mám synovce, a on si tady dělal srandu na Facebooku, že volí Babiše a takhle, tak jsem mu psal, jakože to je jeho věc, ale že to je pořád menší zlo než Piráty. Ano, to je. A pak mi napsal na Messenger, aby to nemusel řešit přes ten Facebook, že si dělal srandu a že volí Piráty. Tak jsem mu psal, že Piráti chtějí uprchlíky, chtějí přijmout euro, chtějí jeden stát, jakoby chtějí zrušit Česko, že jo, a takový nepodmíněný příjem, sdílení bytů, tohle. A on mi na to napsal, strejdo, to je všechno dezinformace. Jo. Takže tady je vidět, jak jsou prostě tyhle mladí úplně zblblí, ovlivněný. Jo. Takže jsem mu tam hned poslal od té... aby bylo jasno, jak vysílá paní
Bubílková. Bubílková. Ano, ano. Tak jsem mi tam poslal ten spot o těch Pirátech. Právě no, zatím mi neodpověděl. No, tak uvidíme. Ale... Tak mu řekněte jednu věc. Za druhé světové války říkali Židům v Německu před druhou válkou, teda za panování Hitlera, ale před světovou válkou, aby utekli ti moudří Židi, ti, kteří věděli, insideri, dneska se tomu říká, tak radili těm svým soukmenovcům Židům, aby z Německa utíkali, že už jsou budovaný koncentráky, kde je budou ve velkým likvidovat. Ano, ano. A už tam jezdili nějaký Židi, už to bylo po křišťálové noci. A stejně tomu nevěřili. Oni tomu nevěřili a ten ano. Jeden říkal, to jsou všechno jenom vejmysly, dokud to neuvidím na vlastní oči, tak tomu neuvěřím. Pak ho zavřeli, no. Odvezli ho do Buchenwaldu a viděl to na vlastní oči, když ho vedli do té plynové komory. Nebo jeli vlakama do těch koncentračních táborů, tak si pořád mysleli, že... To jsou, oni jim řekli, že jsou to pracovní... Ano, oni jim řekli, že jsou to pracovní tábory. Ne, pak tě tam vyselektovali a rovnou tam šli. Tak. Pak teprve to poznali, že ty konspirativní teorie dnešním slovníkem nebyly konspirativní, ale bylo pozdě. A to je přesně ta tragédie, která čeká ty mladí, kteří si myslí, že jsou to dezinformace a ono to přijde. Jo, jo. Na Primě, jestli si pamatujete, už v roce 2011 na Prima Zoom tam měl pořady ten pan Ventura. Ano, jistě, to byl senátor dokonce. Ano, a tam to bylo už v roce 2011 jasně řečeno, že se bude vakcinovat, že budou tyhle ty testy a tohle všechno tam vlastně říkali už v roce 2011 a dneska už to je realita. Dneska už je to těžká realita a žádná konspirace. Takže Pepo, prosím vás, je po deváté, připravte si tušku a papír, nebo ten, já znova ještě jednou přečtu na závěr číslo toho účtu na... Děkuju obhajovu. Moc, mějte se moc hezky, opatrujte se a zdravím všechny. Naschle, dobrou. Posluchače, dobrou noc. Tak, vážení přátelé, na závěr úplně ještě jednou číslo účtu, ale znova opakuji, podle našeho posluchače už je to volně dostupné, nicméně ho přečtu. Takže číslo účtu na obhajobu pro Ivana Kratochvíla je 23 01 25 48 98 /2010. Do zprávy pro příjemce uvést dar obhajoba. Pro částky nad 1000 korun je nutné uzavřít darovací smlouvu. Takže to je ode mě dneska všechno a já se s vámi ze studia Beta loučím a už teď se těším na zejtřejší večerní pořad s panem Martinem Kollerem, kterému zase vyplý Skype, takže mu to Martin Dukát musel obnovovat. A ještě předtím, vy, kdo budete doma dříve, tak od 17. hodiny budu další pokračování z knihy Jiřího Šifrina Bůh synergie o tom, pravda o tom, zdokladovaná pravda, jak to bylo za Stalina. Takže to je ode mě všechno. Přeju dobrou noc a my si teď dáme tady nějakou písničku a hned předám potom vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mě je to všechno, přeji vám hezký poslech a potom dobrou noc.